Zavazadlový prostor v novém modelu Espas je velmi objemný. Ve verzi s pěti sedadly je prostor pod krytem zavazadlového prostoru ještě větší. 660 krychlových decimetrů. Chcete-li kryt zavazadlového prostoru navinout, zatáhněte lehce zamadlo a doprovoďte ho až úplnému navinutí. Chcete-li kryt zavazadlového prostoru sejmout, otočte jej, aby se uvolnili upevňovací body. Chcete-li kryt nasadit zpět, umístěte ji do upevňovacího mechanismu a vytažením jej vraťte do původní pozice. Kryt lze v zavazadlovém prostoru hodně umístit pomocí samoupínacích pásků, dodávaných konkrétně pro tento účel.